One Man Show the movie má obrovský problém. První týden promítání lámal rekordy a vidělo v kinech 291 tisíc diváků, což je fakt hodně. Jenže teď zaznamenal šílený propad o 79%, neboli jen 62 tisíc diváků. Je to průšvih? No vlastně ani ne, jelikož film stavil na hypeu a na tom, aby ho co nejvíce lidí vidělo co nejdříve. Dej odběr.